vlastně dvě ocenění, tak čekal jste, že vůbec by to mohlo být takto úspěšné tady ten gala večer? Tak čekal, já mal jsem už keď jsem se išel, tak už jsem asi věděl, ale určitě jsem strašně rád za to a byl jsem překvapený, no, že až dvě, no. Celkově v té sezóně jste byl zraněný, Kometě se tam nějakou dobu nedařilo, tak v tu chvíli možná ani ve snu by vás nenapadlo, že byste vlastně získali mistrovský titul, že? Tak já nevím, já jsem asi za celou tu sezónu, i keď to bylo tak, jak to bylo, tak jsem neprestával nějak věřit, než jsem ten typ, že by se nějak úplně opustil, alebo že my jsme si prostě dali za cíl dostat se do playoff. A tam jsme se dostali a potom do playoff, to už jsme si povedali, že to už je úplně jiná soutěž, tam prostě se ukázalo, tam se ukázal ten tým náš, no. Tu formu jste načasoval naprosto fantasticky na to playoff, vlastně obládlo jste ty statistiky, 4-0 jste vyhrál. Tak tam mi, hovorím, ten celý ten tým mi pomohol, tam ta atmosféra, šatňa na tréninkoch a aj mimo pokia bola, tam sme sa držali strašne, tam som cítil strašnú podporu. Určite vám hodne pomohli už tam tí první zápasy na Spartě, že vám zvedli to sebevedomie pro tie ďalšie série. A tak otočiť také zápasy, to je, tam sa ukázala presne tá sila toho mužstva. No. Jaké boli oslavy na Kometě potom? Jaké boli, že? Či už skončili, ale bolo to ťažké, no. Ale užili sme si to, tako neskutočné niečo. Vy sám jste takový ten typ, který pořádně to dokáže oslavit. Oslavil jsem to pořádně, no. Jako se to asi má, no. Kdo byl takový ten vůdce těch oslav v Brně? No, nevím, tam byli všetci, jako... Ale myslím si, že tam je více těch typů. Myslíte, že Brno dokáže teďka ten úspěch z letoška zopakovat i v příští sezóně? Tak bylo by to krásné, no, ale každá sezóna je jiná, ale... Já verím, no, v Kometě.